No. A toto je druhá věc, kterou vydáváme skutečně těm nejvzácnějším hostům. To je model tento zvonu z Bílé věže, což je druhý největší zvon v naší republice, v České republice. Toto není teda jeden z největší, ale ten to model. To máme jméno, to je super. Ale, takže moc krát děkuju. Já vždycky si před turnajem zazvoníte, že na vás jsem. Moc krát děkuju, to je hezký. Děkuju. Já teďka plánuji hrát turnaj v Ostravě, pak tam mám Indian Wells a nejspíš asi ještě Moskvu. Díky ní o České republice, ale taky o Hradci Králové teď ví celý svět a to je dobře. Nejčastěji, když už přijedu do Hradce, jsem asi nejradši doma, protože ty blízký a taková ta pohoda mi na těch turnajích chybí. V jaký části Hradce bydlíte? Roudnička.